Dobrý den, jmenuji se Kristýna Fuzesiová a v Isker pracuji jako dermatovenerolog. UV záření působí celoročně a teplota na to nemá vliv. To znamená, že i na jaře už dochází k fotostárnutí, k tvorbe pigmentáciím a k kumulatívnemu poškozování DNA buněk. Na běžný den doporučuji minimálně SPF 30, ideálně širokospektrální ochranu UVA plus UVB, ale pokud trávíte více času venku nebo máte citlivější pleť, tak doporučuji SPF 50. Nestačí. SPF se během dne mechanicky setře nebo se degraduje UV zářením. Tím pádem by reaplikace určitě měla proběhnout, ideálně každé 2 až 3 hodiny, pokud trávíte čas venku, nebo sportujete, více se potíte, nebo si saháte na obličej. Používají príliš malé množství SPF, zapomínají na zmíněnou reaplikaci, nechrání si krk, uši nebo hřbety rukou, používají make-up z SPF, který sám o sobě nestačí, nebo po případě si dávají SPF pouze, když venku svítí sluníčko.